Já ti něco řeknu. Tady v 29. roce byla taková zima, že když jsi přišel zvenku, tak jsi musel chodit půl hodiny v předsíni, protože kdybys přišel z té Sibérie rovnou ke kamnům, tak ti upadly uši. Nepovídej, a komu upadly? No tak žádnýmu, on každý chodil půl hodiny po předsíni.